Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska si povíme, jak udělat rychle, jednoduše a levně zásuvku na dobíjení motobaterie u Honda CBF 500. Jdeme rovnou k věci, co všechno k tomu budeme potřebovat. Takže v prvním případě klíče. Budeme sundovat sedačku, šrubovák s bitem nebo imbus, štípačky, kombinačky, elektrikářská páska, póly od baterie, takže 10 klíč, plochý křížový šrubovák, lepidlo na závity, smrkový papír na očištění kontaktů, popřípadně promazání kontaktů, takže elektrokontakt spray. Tady máme samotnou zásuvku, protikus, kabeláž, držák zásuvky, nějaký těsnění, ještě si k tomu něco povíme, zdrhovací pásky, potom na vyzkoušení nabíječku a tady taková přechodka. Proč vlastně dělat nějakou zásuvku na dobíjení baterie? Honda CBF ještě nemá tak špatný přístup jako některé motorky k baterii. Baterie je schovaná tadyhle. Jsou v podstatě jakoby dva důvody, proč tu zásuvku dělat. Kvůli pohodlí. První je, že musíme pořád sundovat tady ten kryt, který je zacvakávací. A druhým důvodem je, že tyhle ty kontakty, kam přikládáme svorky od nabíječky, tak nejsou úplně ideální a v podstatě tam jakoby málo drží. Tady na plus ještě budíš, ale tady na to minus je to, drží to opravdu silou vůle. Je dítě, kočka, pes, silný vítr, tak to přesně tak. Může to prostě spadnout a tohle dobíjení není ideální. Na to dobíjení použijeme tuhle klasickou voděodolnou 12V zásuvku. Určitě ji znáte z auta, taky se ji říká cigaretová zásuvka. Existuje v téhle klasické verzi nebo v mini verzi a k tomu je třeba mít zapotřebí nějaký protikus. Je k tomu i kabeláž, já vám pustím nějaký detailní fotky. Kabeláž vypadá, že má solidní průřez, není to žádná hrachovina, je to opatřenou pojistkou 10 amperovou. Tak, kam tu zásuvku vlastně umístit? Jsou v podstatě jakoby dvě místa a to jsou řídítka a potom někde na motorce. V tom případě vás čeká tažení vlastně nějaký kabeláže až směrem k baterce, poměrně jakoby delší, a nebo je tady jedna poměrně taková šikovná pozice a ta je tadyhle. Já jsem to koupil na AliExpress, proto ta úvodní znělka AliExpress testováno za vás. Samozřejmě můžete to koupit kdekoliv. Na tuhle objímku, na tu zásuvku se prodávají originální držáky na motorku, takže si to můžete přidat kamkoliv. Já jsem na tuhle motorce našel poměrně ideální místo a to je právě tadyhle. Tadyhle je šroub v kapotáži, za chvilku se na to podíváme, ale prostě ten držák je moc krátký a ta zásuvka prostě nevyjde to. Takže jsem si vyrobil speciální prodloužený držák, v podstatě jsem vycházel, teď vám pustím nějaké fotky, vycházel jsem tady z toho originálního držáku. Důležité je, aby ten držák prostě měl dostatečnou sílu, takže tam bylo nějakých 22 mm, aby nešlo v ruce ohnout, aby byl pevný. Tohleto těsnění, které jsem vám ukazoval hned na začátku u věcí, které budeme potřebovat. Já jsem totiž přišel na jednu věc, že aby ta zásuvka byla takhle pěkně zavřená všude, aby dolíhala, tak je tam třeba dát nějaký těsnění. Takže tady na té fotce v podstatě máte jakoby pořadí, tak jak by to mělo být zapojeno. Já jsem tohle doma našel, je to nějaký gumový kroužek, takže cokoliv podobného tvaru. Tak, dáme se do toho. Jako první věc potřebujeme sundat sedačku. Takže klíč, volíme zadní část. V této části najdeme dva šrouby. Další věcí je sundání tady toho krytu, drží tady a tady a měl by držet i tady, ale ten plast už je starý, už nedolíhá. Tady máme vidět šroub, kam budeme vlastně dávat ten držák té zásuvky. Volíme a vymontujeme šroub. V tom držáku, který jsem si vlastně vyráběl, tak v tom mám závětovou díru. To znamená, že tam můžu ten šroub natočit. Tu závětovou díru by jsem tam skoro doporučoval, aby to prostě bylo to spojení jakoby co nejpevnější. Zkompletujeme. To gumové těsnění dáme jako první. Protáhneme. Zavírání zásuvky. Zásuvku si zavřu. Natočím do nějaké ideální pozice. Vezmu plastovou podložku nebo tu matku plastovou a co nejvíc dotáhnu. Tak, už to víc nejde. Aby se nám to nepovolovalo, tak tam můžeme dát plastový zdrh. Který měl by zamezit tomu, aby se ta matka začala třeba vibracema, aby se nepovolila.
Můžeme uštípnout, aby jsme nemuseli potom hledat, kde jsou plusy, mínusy, tak si to tam můžeme rovnou připojit. Tady ten otvor, ten bychom si mohli zalepit, aby se nám tam třeba nedostávala tudy zbytečně vlhkost. Můžeme použít nějakou pásku. Tady můžeme použít ten elektrokontakt spray. Plus je tady. Minus je tady. Dáme krytky. Volitelně omotat elektrikářskou páskou. Já jsem to nakonec omotal úplně celý, tím pádem došlo i ke zpevnění té matky a toho zdrhovacího pásku, že nemělo by se stát, že by se to mělo povolit. Takže proti vlhkosti je to chráněný. Dráty si prostrčíme dovnitř. Aranžujeme. Pomažeme závětovým lepidlem. A utáhneme s citem. Tak, připravíme si zdrhovací pásku. Tady za tím šroubem dole je takový vočko a ten zdrh se tam dá krásně chytnout. Můžeme utahovat. Uštípneme. A jdeme odpojit baterii. Tady je vlastně zadní tlumič pružina. Já tady udělám jednu fotku, že to vůbec nevadí, že je tam místa dost. A buď zase křížový šroubovák nebo 10 klíč. Tak v tomhle případě 10. Tady se rovnou můžeme tím smrkovým papírem očistit ty kontakty. Že pokud to pravidelně neděláte, tak prostě ty kontakty samozřejmě oxidujou. A to pro ten přenos toho proudu není úplně žádoucí. Měděný kartáč nebo smrkový papír jemný. Povedeme někudy tady tu kabeláž a ten zbytek si necháme tady. Minusový kabel máme připojený, očištěný kontaktolem. Tady v podstatě dost místa na to, aby se ten kabel dal volně vynout. Tady máme takovou svorku, takže my to můžeme jako zasvorkovat. Jeden zdrh. Kabel je pěkně volně, to je důležitý. A teď můžeme připojit teda ten plusový. Zase stejnou cestou. Takže oba dva šrouby dotáhnuty. Tady kvůli té gumě jsme ten kabel museli dát jakoby směrem doprava. Tak, aby to nevadilo. A zase provlíkneme. Dáme do svorky. Kabely jsou pěkně volně, nejsou v žádném tahu, což nesmí být, to je nepřípustný. Protože by hrozilo někdy nějaké poškození toho kabelu. Tahle kabáž, aby tady necestovala, tak to si přivážeme semle a v podstatě asi i ten zbytek tam přidáme k tomu. Pojistka je teda tady vlastně přístupná pod sedačkou. Přitáhnu, tady si dám trošku rezervu, aby to nebylo skřípnutý. Takže můžeme zakrýt toto, dát sedačku a můžeme to už vyzkoušet. Takže tady máme zásuvku, je decentně skovaná, je na ní přístup, vůbec se nebojte, klidně použít ten kontaktol, ten spray a jemně cáknout, bude to vytěsňovat vlhkost a zabrání to oxidaci těch kontaktů. Teď vlastně máme protikus, my tady máme nějaké značky, jak by se to mělo strkat, to znamená tyhle ty plíšky na ty šipky, to je prostě na nic. Takže jsem si vymyslel takovouhle přechodku. Samozřejmě z nevodivého materiálu, buď ze dřeva nebo z plastu. A si prostě připnu tyhle ty kontakty a je to bezpečný. Drát si ohnu, pověsím na motorku. Takže poslední věc, že přidělám teda tenhle ten protikus. Jemně
zakonzervovat. Jdeme na finální zkoušku. Máme tady závěr videa, takže takhle vypadá motozásuvka na Honda CBF 500. Schválně jsem volil nějaký decentní nerušivý místo schovaný, téměř vůbec není vidět, že tam je. Je tam stálý proud, takže nepotřebujete klíček. Viděli jste, že můžeme dobíjet baterii, nebo nouzově si třeba nafouknout kola, nebo nabít nějakou baterii, nějakou elektroniku. Ode mě všechno, díky za sledování, mějte si pěkně.